Druhé tak muž minus 61 kg. Třetí místo Davidzov a Ladislav Ergel. Druhé místo Karel Karana a první místo Michal Lubínek. Olci Lubínek a Karel se dostaví na střední vítězství. Light muži do 89 kg, ještě raz light muži do 89 kg, tatami číslo 2, Daniel Žaba, Jiří Juriš, Petr Maleček, Michal Horný, Marek Procházka, Petr Kostričík, Radek Novák, ještě raz Daniel Žaba nastoupí, Jiří Juriš, připraví se Petr Maleček, Michal Horný. Na zápase si číslo 3 nastupí Lajkovka juniory minus 74 kg. Prvý zápas Poláček, Pech, druhý zápas Lukáš Roka, Štěpán. Zápasisko číslo 3 Lajkovka minus 74 juniory. Kategorie full contact muži minus 91 kg, třetí místo Kamil Popelka a Petr Fiala, druhé místo Josef Vodák a první místo Petr Kaleš. To je pravda, budu mít minutu a půl ještě. A běž pryč, dej si prostor. Mám rád dej si prostor. Ne jo, hej. To je tak dobrý souboj. Marcelku heč. Do strany. Minuta vody je to. No je, Maria, se provokovala. Takže během několika málo minut začíná na číslo 2.
muži a pozor, bude změna. Začneme live kontakt plus 94 kg z důvodu, že borci z 1,9 nebo minus 94 kg startují ještě v jiných kategoriích na jiných datami. Zápas číslo 1. Live kontakt muži plus 94 kg. Tomáš Nikodým, Michal Adámek. Ve vyhráli bude do 5 minut připravený na volný zápas. Zápas číslo 1. Tomáš Nikodým, Michal Adámek. Ring číslo 2. Live kontakt plus 94 kg. Zápas číslo 2 na ringu číslo 2 live kontakt muži minus 94 kg. Daniel Žavar, Jan Derek. Zápas číslo 3 minus 94 kg. Michal Adámek, Petr Pastyřík. Opakuji hlášení. Zápas číslo 1 Michal Adámek. Plus 94 kg. Konjunkturou na zápas minus 94 kg. Daniel Žabar, Jan Derek, připraví se Michal Adámek, Petr Pastyřík.